Christian Frýdek dal gól vlastně v zápase mezi Libercem a Pardubicemi, který skončil 1-0, ale ještě předtím zahodil 100% gólovku v 8. minutě. Podívejte se, co nedal. A 5 minut na to skóroval a přitom se přerazil o tyč, dokonce musel kvůli tomu střídat. Tak asi mi to přijde, že v tom momentě, jako měl i v hlavě to, co spálil, tak s o to větší vervou do tohohle šel, ne? No já si myslím, že paradoxně tohle to byla lepší pozice než ta první, protože já jsem taky takovýhle pozice spálil, což neříkám, že je něco jakoby zvláštního, ale lehčí v tom, že tady do toho musí na 100% a tam už ta pozice byla tak snadná, že už možná dopředu slavil a už to prostě nedotáhl do konce. Je v tom třeba podcenění v tom daném okamžiku? 100%. Klobouk dolů, jak tam šel, třeba já bych tam nikdy nečel. Proto jsem si vzpomněl hnedka na kluky, že v hokeju je to normální. Ty tam furt ty branky, jak oni do toho valí. Tak ale jsou chráněný, ne? No to jsem chtěl říct, mají chráničů strašně moc, kluci máte strašně moc chráničů. A ta rychlost tam se stane, že naletíš do branci, když jedeš 30 km v hodině, jo? Zase taky trošku rozdíl. Jo? Je, no. A ne, že bych brečel, to ne, to já nebrečím. Jenom ti to říkám, aby si věděl. Už víš, jo? Jedete 30 km v hodině, jedete. No a my běžíme 30 km. No, tak. A bez králíku. Ale já jsem dobře neslyšel, co ty jsi říkal? Oni jedou 30 km v hodině? Oni jedou 30 km v hodině a ve fotbale někteří hráči, ano, kromě mě, běžijou třeba 34. Teď je to správně. Tak, teď je to správně. Švanci měl průměr tak 4,4 km za hodinu. Přesně tak. Pomalá chůze. Ano. Jsi tady naposled. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.